Zavřete dveře, zavřete dveře, dveře zavřete. Jinak bude všechno slyšet, dveře zavřete. Musí pryč. To je jedno, jen to řeknu dneska. Ježiši mě, blbě. Mám u sebe trenéra a trenéra roku, nejenom trenéra našich kluků, Zdenka Frťalu. Zdenko, dostal jsi spoustu otázek od většiny novinářů, já se tě zeptám na jedinou. Pokud kluci budou kopat první ligu, budeš s nima? Budeš naše kluky trénovat? Těžká otázka, kterou jsem nechtěl, aby byla položena, ale já jsem nic dělat. Já jsem ve čtvrtek před tímhle zápasem oznámil panu Gabrielovi, že ve Varnsdorfu končím. Máš jiné nabídky? Už máš něco? Mám konkrétní nabídku ze Slovenska. Nechtěl jsem, tak jak jsem nechtěl v zimě, když bylo po půli soutěži, prostě oddalovat tu informaci, aby pan Gabriel a sportovní vedení tady se připravilo na určité varianty, takže proto jsem považoval za vhodný mu to oznámit už ve čtvrtek, aby se nečekalo na poslední chvíli. Samozřejmě, že mě to mrzí, ale já si myslím, že jsem tady odvedl maximum, co ve mně bylo, a to sami můžu říct o hráčích, o asistentech, o všech lidech, kteří tady pro ten fotbal pracují, žijou, ale jsou věci, které je lepší ukončit v tom nejlepším, a nikde není napsáno, že se sem nevrátím. Někdy. Já děkuju za upřímnost a užijte si oslavy.